Tady máme i samozřejmě ukázku značky Bot, která je na trhu stejně jako my 10 let. A můžete si s klukama domluvit, že vám boty půjčí a když se vám budou líbit, tak vám poradí, jak získat slevičku a koupit si nové botičky na běh. V těch botách se běží úplně samo. Některé mají motorek. Ano, ano. Zbral by. To bych bral já. Kdyby měli boty s motorkem, tak to beru. Bez motorku ne. Ale to je, přátelé, právě skvělá věc, že když byste se chtěli zapojit, anebo třeba těm svým botám už nevěříte, tak si je tady půjčte a můžete vesele odběhnout celý závod kvalitní bota. No. Thank you.